Zhruba 2,5hodinovým programem si v památníku Terezín připomněli Zdeňka Božka Dohalského, novináře a vlastence, který prokázal nesmírnou odvahu a který byl 7. února roku 1945 popraven právě v malé pevnosti v Terezíně. Jednalo se o člověka, který byl vlastencem, demokratem, stoupencem prvorepublikového Československa, člověk, který si velmi vážil prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, s ním se jí osobně znal a v letech druhé světové války se stal výraznou postavou protinacistického odboje, neboť zprostředkovával radiotelegrafické spojení mezi domácím odbojem, protektorátní vládou vedenou Aloisem Eliášem a exilovou vládou v Londýně. A právě z důvodu jeho protinacistických postojů a aktivit byl gestapem zatčen a, jak už jsem řekl, zde v Terezíně 7. února 1945 popraven. Takže toto setkání bylo věnováno jemu, ale také i dalším novinářům, žurnalistům, kteří se postavili proti nacistům a mnozí z nich za to zaplatili svým životem. Komponovanému pořadu předcházela pietní vzpomínka na bývalém popravišti. Mezi vzpomínáním na Bedrinka a další perzekuované novináře, mezi kterými byl například Karel Poláček nebo bratři Čapkové, hrálo české Noneto, jeden z nejstarších komorních souborů na světě. Mimo jiné zahrálo Nonet Rudolfa Karla, Nonet G-moll, který má velmi symbolickou rovinu, protože tento nonet vznikl v prostorách pankrácké věznice v době, kdy Rudolf Karel, rovněž příslušník protinacistického odboje, byl vězněn, stejně jako Zdeněk Bořek Dohalský, ve stejných prostorách. A Rudolf Karel tuto skladbu dokončil a věnoval právě českému nonetu 6. února 1945. To znamená v den, kdy Zdeněk Bořek Dohalský byl z Pankráce transportován sem do Terezína, kde byl 2. dne ráno popraven. A Rudolf Karel 2. dne, právě v den popravy Zdeňka Dohalského, toho 7. února, je rovněž transportován z Pankráce do Terezína, kde ani ne měsíc poté byl nacisty zavražděn. Akce Pocta Bedrníkovi se zúčastnila celá řada významných hostů, třeba starosta Terezín René Tomášek, tajemník Federace židovských obcí v České republice Michal Pelíšek a administrátor římskokatolické farnosti Unhošť a řeholník rytířského řádu křižovníků s červenou hvězdou Gabriel Mulamuhič.